Černý jsou.
Nazdar. Oh!
na větnamské populaci, tak je to lehký a zvětší. Ty nefantíš? Ty ještě jo. Čau. Dáme, dáme, ale to byl první.
sebe, nebudu to času, kdyby. Kolik bude času? 8, 16, 8 bude času. Diago! Já tamhle zastřetil všechny, které dělají vědní všechny. Ruce! Ale teď, ano, bude malej. Už bude to odeplejš.
Krásno! Děkuji.